Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude představení, neboli takový jako moje první pocity tady z toho nožíku od firmy Best Tech Man a je to model BMK 03 neboli Mini Dundee. A na internetu jsem si všiml, že vlastně tady od té firmy už je dlouho k dispozici jeho takovej starší brácha BMK 01 a oni právě z toho staršího většího bráchy udělali tady tu malou zmenšeninu. Prostě tady to je takovej malý EDC nožík do kapsy, jo. Mimochodem, tady ten nožík váží 69 gramů. Jo, já ho teď nosím poslední dny v kapse a vůbec o něm nevím. Absolutně, i když si sednu do auta při řízení, prostě já nevím, že ho mám v kapse. Fakt jako super. Jo, a na první dobrou říkám, že se mi strašně líbí ta vysoká kvalita zpracování a ten jednoduchý, elegantní design. Fakt se mi to prostě líbí, jo. A kdyby jsem tady ten model měl jenom v rychlosti představit, tak na čepeli máme D2, na střenkách máme G10, pomocí flipru jednoduše ten nožík otevřeme. Mimochodem čepel běhá samozřejmě na ložisku a na mým konkrétním tady tom modelu je povrchová úprava matný DLCčko, takže už v základu si myslím, jakože velký dobrý. Já si myslím, že na úvod je tady to všechno a jdem se na něj mrknout pěkně zblízka. Pro velký úspěch mi začalo pršet, lítá okolo mě tady sršeň a lezou po mně kloši. Co víc si přát. Tak jo, hele, začneme od čepele. Takže, jak už jsem to zmínil v úvodu, pomocí flipru, který mimochodem má na sobě takový jako vroubky, takový prostě zdrsnění, tak pomocí toho flipru jednoduše prostě otevřeme ten nůž. A jak je tam to ložisko? Tak hele, já ten nůž mám v uvozovkách vzhůru nohama. Prostě pohodička, nemusíš takhle jako házet rukou, jenom šup. Všem lidem, co jsem tady ten nůž půjčil do ruky, tak jenom jak ho otevřeli. Wow, wow, to se otvírá úplně snadno, to běhá. To je fakt, jako je to takový efektivní, prostě super, jo. Takže pomocí flipru jednoduše ten nožík otevřeme. Vlastně hned na tom hřbetu nožíku máme zdrsnění pro palec, jakože super zdrsnění, ne žádnou imitaci. Pokračuju o trošičku dál a na té čepeli mám ostrý hřbet. Takže křesadlo, rozumíš, můžeš hodit jiskru. Jinak vlastně na čepeli je použitý plochý vysoký výbrus zakončený fazetkou a šířka čepele, nebo v tom jakoby nejtlustším bodě ta čepel má 3,2 mm. Což na takového malinkého nožejka je docela si myslím fajn, jo. No a funkční dílka čepele je 74 mm. Je to docela málo, zároveň to není ani moc. Já osobně vyhledávám nožíky, co mají dílku čepele 8-9 cm, jako normálně pracovní nože do lesa. Tady ten má 75 mm, je to prostě na takovýto EDC nošení. Nezastane to brutálně velkou práci, jo, nějaký klacík na buřta, nějaký potraviny, naprosto pohodička. Mimochodem, když jsme u té práce, tak jak říkám, mám ho pár dní, jo, tak ho nemůžu fakt jako tady recenzovat po čtvrt roce každodenního používání, ale zatím, co jsem si říct do nějakého dřeva, do něčeho, tak prostě jako je to obstojný, je to docela řezivý, jo, prostě nestydím se to používat. Kdyby jsem od nuly do desítky měl jako přirovnat tu řezivost, tak jakože 10 úplně top of the top, tak mu dám 6,5. Fakt jako jo, fakt jako moc pěkně řezivej nůž. Na potraviny taky v cajku, jo, i když jsem s tím rozřezával třeba jabko, tak to jabko se nerozlomilo, brambora taky v pohodě, cibula taky v pohodě, prostě nedrtí to potraviny, to jsem tím chtěl říct, dřevo cajk a třeba včera jsem s tím porcoval nějaký malinký rybky a taky po ruce jsem zrovna neměl ostřejší nůž, tak jsem prubnul tady to, říkám, hele, docela dobrý, jo, takže tu práci nějakou prostě zastane, ale jsme tam samozřejmě limitovaný dílkou čepele. Je to prostě tak. No a jak už jsem v úvodu zmínil, tak na střenkách je G10, což si myslím, že je taky fajn. A když vlastně ten nožík otevřeme pomocí toho flipru, tak jak nám to zacvakne, tak je tam samozřejmě pojiska a je tam takzvaný liner lock. Jo, krásně tam zapadne, prostě úplně všechno běhá jak má. Jo, líbí se mi to strašně. Drží se docela průměrně, pěkně tam zapadne ten ukazováček do toho vybrání a u mě to je ještě na 4 prsty. Já mám, bych řekl, takovou jako průměrnou ruku,
Já to mám na 4 prsty a to držení je příjemný, jinak vlastně na té rukojeti je samozřejmě klip, že si ten nožík můžeme dát třeba za hranu nějaký kapsy a taky spolehlivý klip, drží jak má a mimochodem ten klip se dá přehodit na druhou stranu, je to jak pro leváka, tak pro praváka. No a tady to byl, si myslím, hodně povedený EDC nožík do kapsy od firmy Bestechman, model BMK03 neboli Mini Dundee. To jsou názvy, BMK03, BMK01, že jo? Kdyby tomu nechali název Mini Dundee, tak si myslím, že udělají líp. Je vždycky strašný tady číst nebo říkat tady ty různý písmenka a čísla, jo? To je prostě jaký zvláštní. Takže tady ten Mini Dundee za mě jako velký dobrý. Když jsem tady s tím nožíkem přišel domů, dal jsem ho svý ženě do ruky a ona hned ho vystřelila a řekla wow, ten je supervej, tyjo, ten se tak lehce otvírá, kam viď? A říkal jsem jí, myslím si, že jsem ho tam viděl i v růžový kombinaci. A ona, fakt jo, je, ten by se mi hodil do kabelky. I ženský používají nože, jo. A tak jsem si to zapamatoval a vím, že moje žena bude mít za pár měsíců narozeniny, tak možná bude mít Mini Dundeeho i v kabelce. Mimochodem, neberte to jako 100% informaci, ale nechci kecat a na jejich Instagramu jsem si všiml, že jsem tam viděl 11 různých variant, jo. To je brutální. Buď tam jsou varianty, jako jste viděli tady to moje, že na čepeli je povrchová úprava matný DLCčko, nebo tam je stonewash a různě prostě se tam mění barva střenek, což je naprosto jako suprový. A když jsem se vlastně díval na toho staršího bráchu, model BMK01, jo, tak na českém internetu je za moc pěkný peníze, teď je tam za nějakých 1400 peněz, takže čistě teoreticky tady ten nožík by měl i logicky stát o trošičku míň, takže si myslím, že koncový zákazník dostane dobrý materiál na čepeli, D2, střenky v G10 a čepel běhá na ložiskách. Dobrý design, všechno, takže já si myslím, že jako super, jo? Já si myslím, že pro toho koncového uživatele bude prostě za pěknou cenu, což si myslím, že je fajn. A teda upřímně vám říkám, že mě jako hodně láká i ta větší verze, ten starší brácha, protože ten měl fakt jako podobný parametry, jenom je o trošičku větší, takže za mě jako taky fajn. Taky lidi, hele, děkuju všem, co dokoukali až sem, mějte se moc pěkně, užívejte si přírody, buďte dobrý, buďte zdraví, zase někdy. Ahoj!